3 typy kámošů, který máš zaručeně na sociálních sítích. První, pošťák Ondra. Imrvére ti něco posílá, furt ti pípá telefon. Jednou pošle písničku, pak nějaký článek, pak krátký video, pak dlouhý video, pak fotku čubek v plavkách, fotku čubek bez plavek. Takhle to je furt. A má pocit, že ty furt stíháš to scrollovat, nebo si to pouštět, nebo to poslouchat. Jenže nemáš, tak to jenom lajkuješ a tváří se jako, že jo, super. Offline kámoš. Nikdy, ale opravdu nikdy ho nezastíneš online. Profilovku většinou má takovou, na který on sám není, a další fotky na profilu, nebo videa, nebo cokoliv, nic, 404 not found. Prostě víš, že tomuhle kámošovi vždycky zavoláš nebo napíšeš SMS-ku, protože šance, že bys ho trefil online, je 1:1,000,000. Trapák. V realitě ho máš sice rád, ale na internetu bys ho nejradši zablokoval, protože ti furt komentuje fotky nějakýma inside jokama, který nikdo nechápe, nebo rád ještě zmiňuje události, který by vůbec neměly být na internetu. Takže třeba to, když zvracíš někde za klubem, nebo napíše pod fotku: hej, tady ti to sluší, to je vidět, že jsi tentokrát nepovlil, ha, ha, ha. Každý takovýhle kamaráda máme, každý bychom ho chtěli kopnout do koulí. A za čtvrté, jako bonus, Honimír Obecný. Je jedno, jestli potkáš nějakou slečnu venku, nebo v nějaký partě přátel, nebo nedej bože na Tinderu, i to se může stát. Jedno je jistý. Tenhle jeden kamarád vždycky ty frajerky sleduje. Nevíš, jak je to možný, ale vždycky, když někoho poznáš, tak ty už víš, že ho lízná dřív. Jak?